Strana O, prázdný čtverec, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. Prohlížím číselné osy a ty žaby, závody, které na nich jsou. Říkám si, asi si musíš dát pozor na to, která číselná osa je na sčítání a která je na očítání. Tak, jdeme na tu první. Ta je na sčítání, protože nejdříve skákala červená naskákala dva skoky a k tomu modrá přiskákala tři skoky. Zelená to odskákala za obě dohromady. Juj. Takže 2 a 3 rovná se 5. 2 plus 3 rovná se 5. Na odčítání zase začínám nahoře. Zelená tentokrát začíná a naskáče 4 skoky. Modrá se vrací o jedno o jedno políčko. 4 bez jedné. 4 minus 1. No a co zůstane na červenou, která se chce dostat na začátek 4 minus 1 rovná se 3. Sami zkusíme další dvě číselné osy. 3 červené a dvě modré. Rovná se, zelená to odskáče za obě tři a dvě rovná se pět. Na odčítání, čili začnu zelenou, zelená čtyři, bez dvou, modrá se, o dvě vrátí. Čtyři bez dvou rovná se, co mi tady zbylo na červenou, rovná se dvě. Tak. Další, ale už zkuste sami.